Už 10 let existence oslavilo centrum Mama Help v Hradci Králové. Za tuto dobu pomohlo stovkám žen i rodinných příslušníků, které potkalo onkologické onemocnění, přesně rakovina prsu. 10 let slaví naše hradecké centrum. Je to naše 3. centrum v řadě. Mama Help jako takový celostátní funguje už let 15. Ale 10. výročí je taky kulatý a pěkný, takže dneska jsme tady slavili, jak v Hradci pomoci jiným onkologickým pacientkám a jak to dělají ty, které sami pacientkami byly. Mama Help slavil v Jiráskových sadech mimo jiné kulturním programem, kterého se zúčastnil například i soubor sestry Chalupovy. No, fungujeme od září 2013, je nás 13, jestli se nemýlím, ano. A jak se to urodilo spontánně, měli jsme nápad, jak oživit setkání seniorský, slavnostní, obecní slavnosti, schůze. A mysleli jsme si, že přeci jenom na té schůzi sníst občerstvení a jít domů je málo. Centrum Mama Help poskytuje pacientům i rodinným příslušníkům psychologickou pomoc. Jde nás na Gočárově třídě vedle Cross Café, je to na blízko Urlichova náměstí. Mama Help se intenzivně zabývá také osvětovou činností. Prostřednictvím přednášek a dalších akcí oslovuje ženy a zdůrazňuje, jak moc je důležitá nejen u rakoviny prsu prevence, kterou bychom neměli podceňovat.